sēdē. Tētē! Fui! Aop! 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 Wow! Pravá zabrat hlavně, pravá zabrat. Žijete všichni? OK. Kdybych mohl říct, co sám. Hele, příště jdeš na krmilo ty. Pravá zabrat trošku. Ty vole. To se mi dali teďka zabrat. Mám totiž tady vzadu to strašně pruže. A mám to natočené všechno, děcka, takže... Pojďme, a hop, a hop, a hop, a hopa, uhuu! Ajte rovně, natáčím, nevidím. Dobrý, super. Ty vole.